Zdravím, vítejte u dalšího videa z Hardcoreu a dneska si uděláme v podstatě takovou menší prohlídku. V mém videu 400 dní v Hardcoreu, mimochodem pokud jste ho nevěděli, tak se na něj určitě podívejte, tak v tomhle videu jsem sice hodně stavěl, ale moc jsem vám potom neukazoval, co jsem vlastně postavil a proto si to v dnešním videu všechno projdeme. Tak si ujistěte, že máte odběr se zvonečkem, dejte like a jdem na to. Tak, první změna, které si určitě můžete všimnout, tak jsou tady tyto dvě věže. Ty jsem prostě musel přestavět, protože to, jak vypadaly předtím, to bylo fakt strašný. Teďka jsou udělané v podstatě celkem jednoduše. Když se podíváme tady jako dovnitř, tak tady v podstatě nic ještě není. To se můžeme třeba na nějakém streamu vrhnout tady dostavení schodů. Ale předtím byly prostě tak jako divně široké a ta střecha byla taková oválná spíš. A teď jsou tu teda prostě normální věže se špičkou, ale rozhodně si myslím, že vypadají líp teda. Taky bych chtěl upravit tady to nádvoří, teda jako když jsme u toho, ale tak. Ono by to člověk neřekl, ale když chcete změnit spoustu věcí ve svém světě, tak těch 100 dní není zas tak moc času. No a teď se teda podíváme konečně do mého paláce. V podstatě celý můj palác je zvenku tady z tohohle stylu, což znamená andezit a stone bricky. A byl takový aj zevnitř a mě se to prostě vůbec nelíbilo. A už když se tady podíváme, tak vidíte určitě, že to vypadá úplně jinak, než to vypadalo předtím. Tak první se podíváme tady doleva. A tady mám postel teda, ale to je hodně provizorní. Tady dřív vlastně byla ložnice, to si určitě pamatujete. Tady byla ložnice a akvárko. Ložnici jsem přesunul. A tady tohle to je v podstatě chodba, která povede sem a tady bude výtah do věže, která bude tady nahoře na týhle hoře. Jo. Zatím to není dodesignovaný zvenku úplně, ale bude to tak, že to bude prostě všude orámované těma stonebrickama a andezitem. Takže půjdeme z této strany, protože tady se odehrálo fakt hodně změn. Tady totiž takhle tak byla dřív hora a teďka tady není. A tady hora nebyla a teďka tady je. Když se vlastně tady podíváme dovnitř, tak já jsem tady postavil takovouhle jeskyni, což je v podstatě takový vstup. A tady když to takhle zničím, tak vidíte, že tady to v podstatě dřív vůbec hora nebyla a že to všechno uměle postavený. Mě střílíš, kámo. Čup, umři. No, power 2, ok. Tak, jak teda vidíte, tak tady tohle je v podstatě taková umělá velká jeskyně, takový útes. Tady je takový umělý epický jezírko, strašně epický. No a tady si určitě můžete všimnout těchto tlačítek, které když zmáčknu, tak bum, jsem v paláci. Tohle je teda v podstatě ta nejspodnější část mého paláce. Ještě tady není teda úplně hotový, ale už se to k tomu minimálně blíží. Po stěnách jsem tady hodně využil ten andezit, dokonce ten jakoby nespracovaný, ten normální andezit prostě. A jako myslím si, že tady vypadá celkem pěkně. Tady vlastně ta chodba ještě není hotová a povede to tady potom dál a pravděpodobně bych chtěl, aby to vedlo do vesnice, kterou taky musíme někdy přestavět. Každopádně povede to tady takhle do vesnice, tady vidíte, že to ještě není vůbec dodesignovaný z téhle strany, takže jo, ono je to fakt hotový jenom vevnitř. Stejně tak, když tady potom zahneme takhle tak doprava, tak tady taky nic ještě není, ale potom bych chtěl, aby to vedlo sem takhle tak dolů. Ale to nejzajímavější je, když se podíváme sem, protože tady když půjdeme sem, tak tady před mnou nic není, tady by mohla být třeba místnost pro cedulky se členama, nebo něco takového, ale to uvidíme ještě. Tady ať už se vydám doleva nebo doprava, tak půjdeme teďka doprava. Bum, o můj bože, tady je tak pěkný tahle místnost, tohle je podle mě fakt nejhezčí místnost, co tady je reálně. Jsou tady v podstatě dvě cesty z té chodby, jenom aby to bylo nějakým způsobem symetrický a vypadalo to pěkně, myslím si, že to vypadá fakt jako docela dobře. No a jak si můžete všimnout, tak jsem tady všude používal design tady těch deep slateů a k tomu v podstatě spruce dřevo a ještě tady potom ten dark oak wood. Všechno je to jakoby ten bez kůry a myslím si, že tady to vypadá fakt pěkně. A obzvlášť to akvárko, ve kterém je teda nějakých 40 ryb, co mě trochu štve, že ty ryby prostě nejsou nějak jakoby po celém akvárku, ale že vždycky jich je pár takhle tak u sebe, třeba tady jo, takhle tak, nebo tady prostě, takže je to takový divný jo, ale tak OK, myslím si, že i tak to akvárko vypadá fakt pěkně. Dá se tady samozřejmě projít pod tím akvárkem, já jsem původně chtěl, aby to byly dvě akvárka, ale pak mě došlo, že by mohlo být epický, kdybych to spojil, tak z toho vzniklo tohle. No a tady potom nic není, tady je to v podstatě jenom, aby to akvárko prostě bylo nějakým způsobem uprostřed, tak tady je ještě takhle druhá čas místnosti. Všude jsem teda přidal ještě takhle tak tyto v uvozovkách stromky, protože jsem chtěl, aby to tady bylo nějakým způsobem trošku živější, aby to trošku rozbilo tu dřevěnou jednolitou barvu. No a když opustíme tady tuhle tu místnost a vydáme se sem doprostřed, tak jo, zapněl jsem si tady ender chestku. OK, tu si vezmu, děkuji. Tak tady vidíte krb, který jsem prostě musel mít ve svém paláci, protože ten minulý jsem zničil, takže prostě krb prostě potřebuju. No a tady když se vydáme zase nahoru, tak se dostaneme do toho nejvyššího patra. A tady vlastně když takhle tak vyjdu nahoru, tak vidíte, že tady tohle je vlastně začátek, kde jsem vlastně předtím byl. No a teďka už se vydáme teda tady touhletou chodbou. Tady jsem to zase chtěl nějakým způsobem rozbít, ten design, takže jsem tady používal tady tyto květiny, tady tyto modré se mně líbí, jsou pěkný, že jo? No to je jedno.
No a samozřejmě jsem musel tady pro mého domácího mezíčka udělat nějaké nové terárium, takže jo, myslím si, že to vypadá celkem pěkně. Kdybyste to nevěděli, tak se jmenuje Čiré zlo a je tady proto, protože tohle je ta nejnebezpečnější věc na planetě. Nic není nebezpečnější než tohle, dávejte si na něj pozor, věřte mi. Obzvlášť v hardcoreu. Takže a teď už, když se konečně dostaneme sem, tak tohle je moje skladiště. Tahle ta místnost dřív byla úplně ještě tak o polovinu větší, ale zase byl tady úplně hrozný design a vůbec se mi nelíbilo, jak to tady vypadalo. Takže jsem to trošku přestavil, trošku změnil, trošku předizajnoval a vyšlo z toho tohle. Ten sklad je v podstatě úplně stejný, to rozložení toho skladu, akorát je to prostě všechno předizajnovaný a myslím si, že tady vypadá fakt mnohem líp. Opět jsou tady stromky, aby se to trošku rozbilo. Taky se mi upřímně celkem líbí tady tyto svítící dýně, takže jsem je tady taky hodně využil. Moc jsem nevěděl, co mám dělat tady s těma banerama, takže jsem je tady prostě všude takhle rozmístil. Jo, jako nevím, jestli to tady nechám, ale tak zatím to tady je. No a enchantovací místnost je úplně stejná, jako byla předtím, akorát je tady prostě jiná ta místnost se skladištěm. A když potom tady vyjdeme z této místnosti, tak tady vlastně vám můžu ukázat, že jak to tady vypadalo. Jo, takhle tak to prostě vypadalo všude, byla tady podlaha z dubového dřeva, tady tento design toho andezitu cobblestoneu a stone bricku. A tady to teda nemám ani tolik osvětlený, což bych teda měl napravit, ještě jsem tady zapomněl armor standy, zajímavý. No každopádně, když teda půjdeme tady dál z mé místnosti se skladištěm, tak tohle je v podstatě hlavní chodba. Tady mám takhle krásně výhled na moje všechny stavby, nebo všechny ne, ale na většinu mých staveb. To jsem zmiňoval i na začátku 400 dní, že tohle to prostě musíme přestavit. Ono ne, že by to vypadalo špatně, ale prostě tady je všechno nepřirozeně zarovnaný a chci, aby to tady bylo tak nějak jako přirozený ta krajina. Můžete klidně napsat nějaké návrhy do komentářů na stavby a pokud se mě to bude líbit, tak to tady můžeme klidně postavit. Tady jsou moje dračí hlavy, všechny tři. A tady potom jsem takhle udělal vstup do dolů, na tom není nic zajímavého, prostě vstup do dolů, jo. Ta další zajímavá věc je tady, ale tu vám zase ukážu z jiné strany. Vlastně jak jsem vám ukazoval z začátku videa, tak když se dostanu sem, tak můžu jít tady ještě potom doprava, což jsem vám ještě neukazoval. A sem když půjdu potom takhle doprava, tak je tady vlastně výtah nahoru, normální klasický bublinkový. A tady se vlastně dostanu do té hlavní chodby, protože abych se nemusel dostávat zbytečně přes ty tři patra přes schody, tak tohle je v podstatě taková rychlejší cesta. No a dá se říct, že z paláce je toto v podstatě zatím všechno. Je tady pořád ještě spousta práce, chtěl bych předělat celé tady toto nádvoří, možná ještě přidat další dvě tyto věže, protože to by podle mě vypadalo pěkně, kdyby tady byly takhle tak čtyři. A tak je potřeba upravit ten design tady ze strany, že jo. A je tady prostě ještě spousta práce, takže na to se můžeme vrhnout třeba na streamech. A pokud by vás náhodou zajímalo víc věcí z tohohle světa, tak se můžete podívat na prohlídku, kterou jsem natáčel minule, akorát tam ten palác ještě není hotový, takže můžete to třeba srovnat s tím, jak to vypadá teď, protože myslím si, že ta změna je opravdu velká. No a to už bude z dnešního videa vše. Já vám moc děkuji, že jste se dívali, dejte odběr a čau.